Hezký den vám přeji, milí diváci. Já s velkou radostí vítám ve studiu Martina Foldu. Ahoj, buď u nás vítám. Ahoj, zdravím. Ty jsi známý jako terapeut, konzultant, ale hlavně my jsme se docela dlouho neviděli a máš spoustu nových informací, nových zpráv a, a nových řešení na naši situaci, kterých žijeme, čili na tu, na, tu syst, na tu situaci v systému, na tu, na tu systémovou situaci. Jestli jsem mm -hmm. to správně řekla? Martina, každopádně se těším na tvé informace, protože ty se v tom vlastně neustále pohybuješ a je to tvůj život a, a vymýšlíš nový, anebo na, nalézáš nové nové řešení na život v systému. Mě to konkrétně v vede v tom životě, mm -hmm. že přestal jsem to vlastně hledat, řešit. Mm -hmm. Dá se říct, vstoupil jsem do toho plynutí s tím životem a v ten okamžik se to vždycky otvírá. Vhledem, hlasem, Čímkoliv a v podstatě je to i tak, že tu terapii mi, když bych to nazval jako ten vesmír, udělá, já cítím jako tu změnu, přijde mi, co tam vlastně je všechno klíčové, co mám v podstatě pak aplikovat na těch svých klientech a to já pak aplikuju a krásně to vidět v prožitku toho běžného života. Že se nezaobí, nezaobíráme, a mě nejvíc na tom baví, že se nezaobíráme takovou tou omáčkou okolo, ale fakt to daný téma, má krásně opodstatnění v té běžnosti toho života. O co tady v podstatě klíčově jde? Prosím tě, abych to téma vůbec otevřela. Ty se vlastně zabýváš životem v systému. Tím, jak vlastně my jsme tady jako lidi zasystémovaný a nějakým způsobem žijeme ve své iluzi a ty pomáháš lidem z toho vystoupit. Uh -huh. vystoupit z té iluze, které žije, vystoupit z těch traumat, vystoupit z všech těch programů. Jít v podstatě do té pravdy sebe. Ano. Jo, v podstatě pochopit, kdo a co jsem, uh -huh. přijmout se. Jo, tam je i klíčová taková ta upřímnost k sobě, přijmout to, kdo jsem a musí tam být klíčově i pak taková finálně i vděčnost za to, kým jsem. A je tam, když bych to měl úplně všechno zjednodušit, tak nejpodstatnější je stát se členem rodiny života, rodiny duše. Což když i takhle na začátek otevřu takovou nejdominantnější manipulaci té negativní energie, kterou v podstatě zkoumám zhruba těch 13 let, tak jak ona nás manipuluje, jak dokáže tu naši silnou stránku jako otočit. Když ji nedokáže úplně vypnout, tak nám ji vlastně zmanipuluje, že my se sami tou dominantní stránkou nebo tou vibrací sami vlastně odděláme. Ano. Že nám ji otočí, zneužije. Jo, místo toho třeba klasicky... příklad, uh, Než aby jsme byli třeba ohleduplní k sobě, tak samozřejmě ohleduplní k ostatním. Protože když bych řekl i takový nástřel, teďka se mi i třeba uh, při terapiích hodně otevřeli lidi, kteří mají uh, přirozenou esenci v životě pozemského anděla. Jo, i já sám mám vibraci té esence pozemského anděla naděje. Mě vždycky baví i konkrétně zkoumat tu danou vibraci. Mm -hmm. Jo, která vlastně tam nese tu paměťovou stopu. Protože je fascinující, že jsem začal od toho lonského roku sledovat i sám, jak jsem se vlastně jako posunul, tak se mi uh, zdokonalil věm toho, že sleduju ty slova, i když někdo mluví, tak řekne třeba slovo a já tam najednou cítím buď hluchý místo, že ta negativní energie ti dokáže vypnout vibraci daného slova. Takže ty když anebo ti ho zneužije. Takže ty když řekneš třeba i když slovem si podpoříš tou afirmací inspiraci, tak ta negativní energie ti vlastně pod to slovo inspirace vloží vibraci zodpovědnosti. Takže ty stejně, ať si to afirmuješ, ať děláš cokoliv, tak stejně dojedeš na to, že stejně jsi vyčerpaná, stejně v podstatě tam byla v té zodpovědnosti. A tohle je neskutečně fascinující. A protože ta negativní energie v průběhu všech těch jako záznamů má ve všem takový určitý svý pojistky, aby my jsme nikdy nedošli vlastně do toho otevření potenciálu. Mm -hmm. Jo. Když teď trošku překročím, protože je i zajímavý téma toho potenciálu, protože v ezoterice, nebo celkově ono, i když se podívám na Instagram nebo na, na cokoliv, tak všichni jedou jako motivační videa, jakoby v tom otevři svůj potenciál a takhle. Jo. A což jako chápu, že se to tak jako prezentuje, ale mně bylo ukázáno, jak vlastně funguje opravdový princip toho potenciálu. Ten potenciál byl stvořen současně se stvořením tvé duše, když bych řekl obrazně řečeno před 100 miliony lety, ale byl ti, jako kdyby řeknu, z, z lásky vlastně k té duši, ti byl otcem smíru odebrán. Jako do úschovy. Jo, já to vnímám jakoby pocvitelnou koulí a uh, ten potenciál jako září. A uh, když se s lidma dostanu přes určitý záznamy, to pak se když tak k tomu vrátíme, ale dostávám se pak k určitýmu, uh, určitýmu, propojení s tím otcem skrze to božstvo, kdy ten otec, kdy cítím při tom rituálu, že ten otec ti třeba má to světlo vlastně vložit do tvých rukou, jako kdybych viděl obraz, že ty tam seš, natáhneš ruce, ten otec ti vloží tu světelnou kouli, to je jak vyloží slunce, ti vloží jako na ruce a ty ho vložíš do sebe. A normálně to je, jak když hodíš kouli takou takovou tu rozpustnou do vany, rozpustí se to a normálně tvoje krev, jako kdyby se pozitivně zamoří tímhletím jako světlem a úplně tě to dostane do jiný vibrace. Úplně se ti před... To, jak jsi byla třeba zvyklá cítit energie, tak to není nic v tom, jak to cítíš uh, i v takový, když bych řekl, té vůni nebo v té esenci, jak se ti promění úplně vibrace jako těla. Úplně tě to vystřelí někam jinam. A tam je fascinující, že tam je zase i tady v tom jako určitá pojistka, i ze strany té pozitivní energie, že ten otec ti ten potenciál nesvěří, dokud ty na to nejseš připravena. A tohle je hrozně zajímavý. Mm -hmm. že v okamžiku, každý to mm -hmm. máme pod jinou jako vibrací, jo, třeba když bych řekl, že poslední třeba, co jsem řešil u jedné klientky, tak to tam měla pod ohledu plností k sobě, proto v tom životě byla ve všem cpaná do toho, že vždycky měla větší ohleduplnost k ostatním ne k sobě, jo, že vždycky brala, že bejt k sobě, že by byla sobecká, špatná, nečistá. Jo, v každém záznamu prostě furt se to týkalo tady toho uh, nastavení, aby nikdy nenabyla takové té pozitivní sobeckosti k sobě a nebyla otevřená přijetí vlastně toho potenciálu. Protože ten otec v okamžiku, kdy ti svěří a dá ti ten potenciál a začne se ti postupně rozpouštět v těle, tak tam je fascinující, že musí mít, což je jako dobře, že to tak je, že on to nepustí, dokud necítí, že ty chápeš tu důležitost té dané vibrace, jak mentálně, má, že to máš i jako propojený. Protože kdyby to pustil, kdyby skrz tu vibraci, že já to vedu a jako řeknu, vzal bych to kouli, udělal ti to zase cení, že to tam prostě jako narvu, a uh, ta žena by nebyla připravená, nebyla by si jistá tou ohleduplností k sobě. Tak stačí dva a půl měsíce na to, kdyby i s sebe menším procentem furt myslela i na ty ostatní a normálně ten potenciál ti vyhasne. Tam je fascinující, že tenhle ten pravá, ta pravá esence toho potenciálu může vyhasnout. Nemůžeme to, uh, je tam důležitý nebrat to jako, že když zhasne, že umřeme. To je blbost. Bez toho potenciálu si vlastně, když bych řekl, žila do teďka. Jo? Ale v okamžiku, kdy se tam otevře ten potenciál, dostane tě to úplně do jiné koroviny. roviny. A, a proto ten otec to chrání. Proto celou dobu ti to vlastně chránil. Protože vnímá ten koncept jakoby toho systému vesmíru, ví, že tam je ten parazit, takže ty, dokud se fakt nevymaníš jako s, uh, s tý manipulace, kdy se, kdy se staneš sama sebou, kdy se čl, staneš členem rodiny té duše, tak v podstatě pak ti ho svěří a pustí to. Ale tam je i zajímavý, že i když uh, tím rituálem tomu člověku ten uh, potenciál vložím do těla, tak ty ho máš celou dobu propůjčený. Tady je fascinující, že tam jsou Sly tak jemný niance, ten vlastní potenciál. Protože uh, tam je fascinující, že to úplně krásně sedí na běžnost života. Protože když máš něco propůjčeného, tak si toho jinak vážíš, než když je to tvoje. Přestože to je vlastní potenciál. Jo. Jo, je tam opravdu jiná jako váha, my to, uh, protože my uh, v okamžiku, kdy to máš to je propůjčený... To ego to takhle hodnotí, že když to není tvoje, tak s tím jinak zachází, když je to... No, hodnotí. ale i to ego je tam jako... Um, určitě má pozitivní jako rovinu. Jo, protože opravdu, když A máš něco... A ještě to ego, když dostaneš vlastní potenciál? Může. To, protože to ego tě dokáže jakoby podporovat i. Jo, já to vnímám to ego i jak plno směru, jako řeší to ego. Ano, ano. Tak já ho teoreticky... Ale já jestli za těch 13 let uh, té práce jsem to řešil u jednoho klienta, jako, že bylo negativní. Jo, jinak jako toho ega se vůbec nevšímám, protože je zajímavý, že právě ta negativní energie i do té ezoteriky podsouvá ty manipulativní prvky a za mě právě i jedno z dominantních stránek je, že furt podsouvá, aby jsme furt řešili ty ega. Ale my to, uh, to ego, nám dává určitě jako pohon, jako. Ale to pozitivní, jo? protože obě stránky mají, e, vždycky každá vibrace má dvě stránky. Jo? To znamená i ta ohleduplnost pokora. Jo, Je jak neohleduplnost, nepokora. Jo, Tak vlastně e, každý si představí, že je vlastně jenom neohleduplnost, nepokora a pokora. Ale ona je tam i další stránka. A to je vlastně zneužitá pokora. Jo, Kde ten člověk v podstatě je tak hodný, až je blbej. A že to má zneužitý do opačného extrému. Jasně. To je to samé, jako třeba začínají vyplouvat, rodí se teďka zajímavý jako duše, víc ty děti jsou jako zatížený, protože zase je tam koncept i od té pozitivní energie, že ty děti mají v sobě potenciál, aby v podstatě, když bych to nazval jako spasily, začaly v životě fungovat jinak, aby to tady fungovalo vlastně jinak. Ale ta negativní energie je vlastně manipuluje do takové jako ztracenosti. A zase, ty, když mám ty klienty, nebo klientky třeba ty matky s těma dětma, tak často říká, že o, i vyzkoušeli třeba nějaký terapie a každý jim říká, že se musí to dítě jako ukotvit, že není ukotvený. Jo, ale když to nechci do toho házet jako celou tu ezoteriku, nebo tak vždycky je to samozřejmě u těch jedincích, kdo tu terapii jakoby vede. Jo. Ale jako kdyby bylo známý, že o, my jsme vlastně odpojení, takže je důležitý ukotvovat do hmoty. Jenže tam je fascinující, že oni při té terapii to dítě jako uh, propojí do hmoty a tomu dítěti třeba je tam vidět změna, ale třeba jenom na pár hodin nebo na pár dní a pak je zase mimo. Protože tam je určitá pozice jako ztracenosti. A tam je fascinující, že to dítě totiž uh, není ukotvený ani v tom duchovním aspektu, natož v tom materiálním. A ezoterika jako celkově nahlíží na to, že tím, že to dítě lítá, tak jako v duchovním aspektu musí být ukotvený, ale není. Takže tam je fascinující, že já v okamžiku, kdy tu duši toho dítěte ukotvím nejdřív do duchovního aspektu a potom do materiálního, tak to sedne a tomu dítěti už se to neodpojí. Jo, musíš, jako já to hodně ty terapie vedu na principu, jako když bych řekl jak ajťák, hodně na principu jako toho nastavení, mm -hmm. protože to nastavení nám ovlivňuje ten princip toho života. Takže mě v podstatě ani nezajímají prožitky, co prožíváš v tom životě, ale vlastně při terapiích to popisu skrz to nastavení, co ty vlastně můžeš prožívat a to přesně sedí na to, co ty si vlastně prožívala. A tam je zajímavý klíčový, celkově je taková první fáze, aby jsme měli ukotvený vědomí života, tak my musíme projít určitý jako záznamy, které pak hodně souvisí i s nastavením jako fyzického těla, aby jsme se dostali a vypli z takové určité iluze. Tu iluzi každá duše má podsouvanou. Zatím jsem nezažil ani jednoho, ani jednoho klienta, který by tam neměl tu iluzi zneužitou. I já jsem tam měl zneužívanou tu iluzi. Vždyť jsme ve světě iluzí, ono to ani hmm. tak nejde. Ale je to v podstatě, já musím říct, že. Kdyby si nebyl napojený na systém. Příklad. No, jako když bych uh, měl říct, jak uh, plno lidí říká, že jsme jako v určitý hře, jo, tak s tím musím jako souvnit, protože je pravda, že máme určitý jako role a tak, ale uh, zase u někoho je to takový extrém, že uh, když bych řekl, tím to myslím jako v té úctě, že jako ten ezoterik řekne a já odmítám hrát tu hru, jo, já ji hrát nebudu a ustupuje. Jo, mm -hmm. ale to je blbo, stejně v ní je. No, jo, přící, a jo, a... jako, když bych řeknu, aha, že bordel na svou hlavu, protože my prostě hrát musíme. V okamžiku, kdy uh, tu hru hrát nebude, tak stojí na místě, nic se vlastně a neděje. A vytváří iluziv iluzi v iluzi. Tak, Svojí jo. vlastní iluzi. Tak, tom, ale tím, že tam je tím zajímavý, tím. když v té hře se dostaneš do fáze, že se dá říct, že ty seš vlastně tvůrcem i té hry, že se podílíš na tom, že si můžeš tu svoji hru, že tam přesně ideálně nejsme v lekcích a výzvách, ale jsme v té hravosti, protože tam jde o ten koncept jako uh, toho dítěte života. A tady bych chtěl vyzdvihnout i třeba pro terapeuty nebo celkově pro lidi uh, takovou, co vnímám jako. Já bych za to dal, jako řeknu obrazně řečeno, negativní energii normálně Nobelovku. Tady za to, co jako způsobila i v té esoterice, co dokázala, jak dokázala ten systém zmanipulovat. A to jsou řešení uh, rodových liní. To je normálně, to, to ta negativní energie brnklá na strunu, kterou je z 90% chycená celá ezoterika. My všichni Máme tendenci řešit rodové linie. To slyšíš v každém pomalu videu. Řeš rodovou linii, ženská rodová linie, mužská rodová linie. Jo, že se tam bere jako že tam je jeden z nejhlavnějších uh, bordelů nebo zátěží v tvém životě. To není? A... Ne. To je vytvořená iluze. Protože ale vem si. jsi jí... na ten bordel napojený. Cože? Když jsi na ten bordel ano, napojený, takzvaně. No, ale to ti podsouvá vlastně ta negace. No, jo, ale ty jsi na to skutečně napojený. Určitě, ale jako kdyby řeknu, ale jsi tam chycená, jako když by řeknu jedným vláknem, jo, a ne tisíce, jo, protože on je to dávaný no, jakoby do toho. No. A pak je to, protože. Tam je zavádějící informace, protože i ty terapeuti, když to vemu ze svého pohledu, jak si myslím, jak to funguje, jo, Oni cítí, že je potřeba řešit rodinu. Ale tím, že jsou sami chycený v dualitě, tak oni to mají jako v mlze. To znamená, oni rezonují na to slovo rodina, mm. s čímž já souhlasím. Mm -hmm. Ale tam je důležitý neřešit biologickou rodinu, ale rodinu duše. To je rozdíl. Jo, tím, jak tam nemám, jak mi tam uh, ustoupila ta mlha, a vidím to nyní. Jakoby tak jasně v tom detailu, protože vem si, ono to dává logiku. Že to je vyšší level, že potom řešíš rodinu duše. Začínáš biologickou rodinou. Ale ne? to nikdy nic nevyřešíš. Ale, ale teďka tam je fascinující, že když si uvědomíš, že ty pro osvobození a uh, to, aby si našla sama sebe, nebo když bychom to nazvali osvobození duše, ano. řešíš biologickou rodinu, Jasně, ale... Tak ta symbolika, že jako duše ano. jsi v inkarnacích měla tisíce biologických rodin. To, rozhodně. Ty, seš v, ty jsi vlastně byla svěřená jako duší, tvý matce si byla propůjčena. Ano. Jo? Proto i třeba někdo, kdo má jako těžký vztahy, nebo když bych, řekl, i, když bych to řekl extrémem, jo? že třeba nějaká žena byla znásilňovaná od otce, Jo, tak jak jsem zažil i v praxi od určitých lidí, že co vedli třeba takový ty rodinný konstelace a tohle, že musí otci odpustit jo, a takovýhle. Nemusí. I ten muž si musel zasloužit to, aby ho ona brala jako otcem. Ale jde tam jako o to, že tu pozici otce si já musím zasloužit. Jo, protože my jsme vlastně tady z toho úhlu pohledu spaný jakoby do toho, že vlastně já musím se přizpůsobit a e, přijmout vlastně jakoby tu rodinu, abych měl vyřešený ten vztah. Ale klasicky, já jsem vyloženě vnímám fakt v detailu, že ty, jak pak klasicky se řeší vlastně ten, ta vazba, jakoby řeknu třeba ode mě k matce nebo k otci, tak v podstatě já řeším, jako, protože tam je právě i skrytá ta manipulace, že ty řešíš vztah mezi těma dušema, ale vůbec neřešíš pozici jako matky a dcery. Jo, nebo dcery a otce. Tam je zajímavý, že op opravdu uh, cítíš pak na principu té práce třeba změnu, že ten vztah je lepší. Ale já, když se normálně na to podívám z tohohle, jako řeknu, nadhledu čistého, tak já vidím i třeba v těch pozicích, že ty opravdu jste si třeba líp sedli, ale kdybych to dal do těch jako názvosloví pozic v té rodině, tak vy jste ses jako sestry. Jo? Jako kdyby si si třeba s mámou rozuměla jako sestra, ale nejseš tam jako matka a dcera. A to je obrovský pak rozdíl. A ta negativní energie nás chytla, a celkově bych řekl, jako, když to hodím do jednoho pytle, chytla celou tu ezoteriku, že pak ty lidi, když třeba ke mně přijdou, tak oni to posloucháš jako že 20 let, 25 let, 30 let, řešili rodinný vztahy. Jo, a v podstatě to často končí i ten rozhovor tím, no pak bylo to furt jako těžší, ale tak jako šlo to, pak máma vlastně jako řeknu, uh, umřela, jo, mě se tak nějak jako ulevilo a najednou myslím, že to máme srovnaný. Jo, ale v podstatě, pak když jí to odkryju, a tam je fascinující, když se změní i pak to nastavení a dá se říct, jako zvedne se tam mlha, tak najednou padnou jako chvilkově do takové debky, že vidí, že x let fakt jsme řešili něco, co nemělo význam. Protože nej, nejdůležitější význam je tam propojit se s matkou zemí jo, a s otcem vesmíru, být v, v té rodině života, kde samozřejmě i biologická rodina může být součástí vlastně té rodiny života ale tam je zajímavý, že tam je taková určitá pozitivní podmínka, že musí ta rodina přijmout to, jaká seš. Protože já i sám jsem v určitý době vnímal, jak si to sedlo, jak se to jako v mý biologické rodině uklidnilo a myslel jsem si naivně, že to je vlastně v pohodě, ale není. Protože já jsem vlastně si pak skrz tohleto, jak mě to pustilo do téhle čisté fáze té rodiny života, tak jsem si vlastně biologickou rodinu úplně odpojil. Mám je úplně komplet všechny jako energeticky od sebe odpojený. Mám k ním jako respekt, ale energeticky je vlastně nevnímám jako rodinu. Protože mě nikdy vlastně nedokázali přijmout takový, jaký já jsem protože jsem tam byl furt pod podmínkama. Ale je fascinující, že i oni, tam by se dalo říct, že i oni sami teď jsou pod určitou podmínkou, že aby oni byli mými členy jako rodiny, tak musí, ale což dává logiku, musí přijmout to, jaké já jsem, což oni nedokážou. Což jim nemám za zlý, jo, ale přesně to krásně jako ukazuje, protože pak v určitém tom propojení toho rituálu s tou matkou zemí a s otcem vesmíru, kdy po takovém ukotvení podvědomí, když máme uzavřený uh, ty záznamy toho vědomí, tak pak řeším takový jako podvědomí, tak tam to uh, uzavírám takovým rituálem, kde já vlastně jako vylužně energeticky v té propojenosti té matky a otce tam sdělím vlastně, že jsem vděčný za to, kým a čím jsem. A tam je zajímavý, že já to, uh, tím, jak to doprovázím, ty klienty, jako ten terapeut, tak já to musím cítit v pravdě. A tam je hrozně i takový, uh, zároveň i takový jako vtipný, jo, že třeba ten člověk to řekne, a já uh, řeknu, hmm, tak to byl takový výstřel na prázdno. A ty lidi se začnou smát a řekli, jo, to je pravda, já to fakt jako řeknu, ale přitom to vůbec necítím. Přitom tomu nevěřím vlastně, jo, že se tomu spíš musím smát, hmm. tak já vždycky jako jdeme potom, co mu to brání, aby to dokázal přijmout v pravdě, jo, a třeba ve finále projdeme tam něco tři, čtyři minutky, řeknu mu, teď si to řekni jinak, teď si to řekni znova, řekne to, najednou to cítí jinak a třeba kolikrát to končí, že je normálně je až dojatej, jak konečně poprvé cítí jako lásku. A já, když to doprovázím a postavím se tam do vibrace i té matky a pak i toho otce, teďka se mi i s jednou klientkou stalo, že i já sám, jak mi to jde přes to tělo, tak jsem i z té pozice otce vesmíru, který byl celou dobu odpojený. To otce fakt měla odpojený a tam se to samozřejmě dá i nazvat, jako že se to zrcadlí v té běžnosti života, protože ona otce ani neznala v životě a řekla, to mám fakt jako úplně hluchý místo. Jo? A v okamžiku, kdy já jsem to tam propojil a v podstatě i skrz tu vibraci toho otce vesmíru, jsem jí vlastně i slovem, by za toho otce předal tu informaci, i třeba takový odpust mi, že jsem i skrze ten blok nedokázal být po tvým boku, aby si uh, mě cítila a vnímala, jo, a jsem na tebe hrdý, tak normálně tu, tu ženu to úplně rozbilo, jako. Protože nikdy za život neslyšela od žádného muže, jo, nebo i od té energie na tož jako od otce, jako že by na ní někdo byl pišný. A když se spodívala na to, na to schéma jejího života, tak bez dětí, bez partnera, bouchala furt kariéru, neskutečný jako úspěch v kariéře a tohle. A furt vlastně ten podtext jako t, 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 hmm. t, t toho Zatýčit dokazování. Ano. Přesně. Ano. Jenom člověk by řekl kvůli tomu blbýmu slovu, hmm. jo, že jsem na tebe jako pišnej. A ona řekne, najdou se věci, šéf mi taky říkal v práci, jsem na tebe hrdý, pišnej, chlubí se se mnou, ale prostě tam je fascinující, že prostě i sám třeba ten šéf není v té vibraci to oce, protože tam není klíčový, aby jí to řekl biologický otec. Jo, to znamená, ta žena je třeba... Archetyp od, toho odci, Ta že? žena byla starší třeba ode mě o deset let. Mm. Ale tím, že já jsem ukotvený v tom otci, mm. já jí to řeknu, jo, i třeba v té symbolice jsem mi jako zezadu ze, ze, jako objal, jo, a ona najednou se rozbrčí, protože řekne tak krásnou lásku jako otce jsem nikdy necítila. A to je nádhera té symboliky, té jednoty mm. a té rodiny života, protože tam jsme si vlastně všichni jako rovni. Ale prosím tě, jedna Nesmírně důležitá věc, jsi mluvil o tom, že není třeba odpustit, že se nemusí odpouštět, že, že můžeme i neodpustit. Hmm. No, tak bych jak, to jako takhle. Jak, jak jste to vlastně myslel? Protože to odpuštění jo. je obrovská úleva pro každýho, že jo? Nejenom pro toho, komu odpouští. Tam není stěžení odpustit to porozumění. Takže v podstatě někdy v praxi funguje tak, že v podstatě tam vyzdvihnu to porozumění, co jeho i vedlo, i, i tím, jak vedu tu terapii, tak sama i chápe ten koncept, proč, jako kdyby řeknu, měla na čele napsaný, jako že z těch třeba řeknu tří sester si vybral zrovna mě jo, jako kdyby to tam měla napsaný, že sama si si vlastně proto šla, jako kdyby ho sama provokovala, jo, chápe tu rovinu, což ani nedává za vinu sebe, ale jako kdyby porozumí tomu systému a tím, jak se to jako vypne, tak sama se cítí svobodná jako od toho, dokáže tomu líp porozumět, ale skrz to porozumění jde dál, jo, to znamená, ono tam pod Prahově může to odpuštění by proběhnout, ale není tam potřeba, že tam není potřeba vůbec mm -hmm, na rozumět. toho otce... Jo, kdyby ona začala pak v běžnosti života, že těm lidem i, třeba, když jsem se s nima o tom bavil, že říkám, můžete říkat, třeba, nevím, že jste z dětského domova, že uh, rodiče neznáte, jo, a sami ty lidi řeknou, ale pro já to tak říkám, protože mi to tak příjemnější, jakože skrýu tu bolest, ale najednou to s nima jako tak jako rezonuje, jakože uh, to, pro, že to mají fakt jako srovnaný a můžou jít konečně dál. Já to chápu, prostě skrz to, pocho to pochopení je takový částečný odpuštění. Dá se říct, že Nebo tam to odpuštění, odpuštění může automaticky proběhnout i skrz to pochopení. Každý fakt, jak máme to nastavený jedinečný, u každého používám, což mě na té práci právě baví nejvíc, jo? jak jsme každý jedinečný a najít právě ten konkrétní, jako řeknu, kód, konkrétní nastavení toho jedince. A, ale je fascinující, že my fakt můžeme být, já to beru ze svého, ze svý, té techniky jako toho nastavení, jo? ale tam je zajímavý, že Každá ta fáze, který, s kterými já s těma lidma procházím. Tak každá ta fáze je jiná. Já musím změnit, jako kdybych řeknu, jiný způsob, jinou technikou. Furt se to jako vyvíjí. A třeba nejzajímavější, co je, kde právě potom ukotvení do té rodiny života, jak je tam to propojení s tou matkou a s otcem, tak tam se mění úplně. Pro mě to bylo úplně. Uh... Něco nepředstavitelného, protože jsem si myslel, že takovou ani schopnost nemám, ale já tam vlastně začínám s těma rodičema komunikovat. Takže třeba ten člověk má nějakou, nějaký problém v nějaké tematice toho života, který furt tam i po tom všem, co má za sebou, tak třeba přetrvává. A já to vidím vždycky v obraze, jako když bych to řekl, že ta klientka je jako sedmnáctiletá dcera a jede v autě s matkou. A zeptá se té matky, mami, proč já, jo, a úplně mi to jde jako v tom rozhovoru. Mami, proč mám furt problém v tom a v tom tématu? A teď ta matka odpoví, a to je úplně neuvěřitelný, jak vlastně i tou běžnou odpovědí mě postupně dostane vlastně k tomu, kde je to i zakódovaný v tom daném záznamu. Ale přitom je zajímavý, že logikou ti vůbec jako prvotně, že kdybych vzal tu omáčku mimo a někdo mi řekl, že ten daný záznam souvisí s tímhle, tak mě by to nedošlo. Nedává to vůbec logiku. Ale přitom, když k tomu dojdou z jiné strany, skrz tu stranu té komunikace s tou matkou, tak to úplně sedí perfektně. Čili jsou ona odpoví? No Ona ti to odpoví jako z běžnosti života. Jo. Ona ti neřekne, jako, že máš problém v tom a v tom, ale ona ti třeba řekne, hodně se to tam týká třeba té tý vědomý mysli, jako, jo, kde ti řekne, protože se chováš tak a tak, jo, přijdeš tam třeba namyšlená, i když pak v té koneční fázi namyšlená nejseš. Ale prostě ten prvotní ekamžik, který tam to, tak tam jdeš, a proto ty lidi se třeba s tebou nebaví, nebo si drží od tebe odstup, nebo na tebe koukají skrz prsty. Je tam hrozně zajímavý ten detail té odpovědi, ale tam je fascinující, že třeba uh, zažil jsem i takový, že v podstatě to vidím fakt normálně v obrazu, jako když se jede autem. A pak je tam i taková fáze, že třeba se skrz tu klientku, jako za ní zeptám, mami a můžeš mi s tím pomoct, nebo co proto to můžu udělat. A mě normálně přijde, já tomu klientovi napíšu seznam jako vytvořím takový harmonogram, co pro to musím vlastně jako udělat. A když se to zpracuje nebo udělá i třeba v průběhu i toho sezení, tak je i kolikrát zajímavý, že ten člověk třeba cítí, že něco dává jako pryč, ale něco jako kdyby nedokáže dát. A tam do toho najednou, až když se to stalo poprvé, tak jsem se i sám jako lek, jak, jsem jako v takovém určitém stavu, že najednou otec, jako kdyby ze zadní sedečky tam strčí hlavu, tak já ti s tím pomůžu. A tam je nádhera v této fázi, ta propojenost té rodiny života, že se do toho zapojuje vlastně ten otec. Jo, že najednou to všechno má tendenci jako kdyby narovnávat a přesně tam byla rovina toho, že už jak je propojený energeticky s tím daným člověkem, tak jí řekne, tak to odevzdej mě. A já tě toho zbavím, já to za tebe vyřeším. A najednou, když přesně i ta klientka, si tam dala mentálně, jakože to dám teda, podám to tomu otci, tak najednou podat tomu otci to šlo. Jo? a ten... Co se ní... potom No, cítila krásnou jako úlevu, že už to řešit nemusí. A od té doby k tomu danému tématu už se nikdy nevracela. Jo, že prostě to brala jak vyřešenou jako věc. Já třeba sám. Kdy... Mně se vždycky dějí takový zvláštní Vždy, jako počkej, situace. Počkej, to je důležité hmm. pro diváky, pro každého. Když třeba máš nějaký trápení, hmm. když si říkáš, že už to nezvládá nebo ne, nevím jak z toho ven, proč jsem na otec, proč ne matka? Protože Záleží tam. Na protože tam, jo, tam... Je to materiální nebo duševní jo. záležitost? Jo, tam je to fakt tak individuální, jo. že něco, co by si logicky můžu řekla, můžu že je. Předat, I kdyby nebyl u mě fyzicky mu to můžu přidat, to, to aby ukončil taky to mý trápení? Nebo dokážeš to přesně popsat? Jak by to mělo proběhnout? Protože myslím, že to je pro, díl, pro lidi velmi důležitý. Tam je fakt jako klíčový, aby si byla v té pozici rodiny života, což je podmínkou vypnout se z té iluze. se teda jo. samozřejmě o nějakým vyšším otci, ne o tátovi o, v stylství, inkarnace. Jo, určitě. T -t právě já třeba... O v tý... archetypu otce. Jo. Archetyp. Jo, tam je právě i, v průběhu jako tý práce. Uh, já jako samozřejmě řeším třeba, když někdo chce řešit vztah jako v rodině, ale klíčově to neřeším, protože je to přesně manipulativní prvek, který nás furt jenom zdržuje. To je prostě fakt... Uh, nechci jako s úctou jako k tomu, co lidi prožívají jako za tromata, já sám třeba taky, tak s úctou jako k tomu, co ty lidi prožívali, tak je to blbost. Je to prostě fakt jako ústřel mimo. Jo, nás to úplně fakt na x let jo, úplně zavede ne. z cesty. Jako. Jo. Jakoby předat to, tomu archetypu otce nebo matky. Jo, jako kdyby tomu, já to nazývám jako otci vesmíru, ano, jo, nebo tomu božstvu, ano. Jo, kde v podstatě jako je t, uh, nejdominantnější taková ta vibrace tý, uh, toho pocitu bezpečí té cesty, protože to vědomí toho života tě dostane do toho, že jsi členem rodiny života. Pak je to podvědomí, to vnímám, jako kdyby to měl symbolicky pod nohama, takže to hodně souvisí s energií matky, tam je to pak po, po tom ukotvení toho podvědomí cítit, jako kdyby se cítila plnější, jako kdyby si cítila líp jako v tělo. Jde ti to intenzivnější do prožitku. Tam to třeba říkám v takové symbolice, že seš vlastně jako dokojena. Jo? Protože my jsme fakt prázdný, jo, nebo nedoplněný, jo, nikdo není ani odkojený třeba, jo? že tam ani tu lásku by vůbec jako nezná, jo? takže tam je zajímavý, a hlavně, a jak to propojíš, tam je zajímavý, že třeba to doplnění může, ten člověk se nesetkal celý život jako s láskou, člověk by řekl mu třeba 45 let a že to bude trvat já nevím, že člověk řekne, hele, tak půl roku to teď bude dobíhat a tohle. Ale tam je fascinující, že tam třeba te vteřina, kdy najednou on sám cítí a je to plný. A nemusím se k tomu vracet. A najednou celý život, jak si vynucoval u partnere k lásku, jo, a takovýhle prostě furt tu pozornost, jo, a tohle, tak vlastně najednou tímhle se to vypne, a má to vyřešený. A pak ta to nadvědomí, kde je vlastně podpora toho božstva, toho otce, jako by to vedení. Jo? Já sám, když se mi propojilo to nadvědomí, tak se mi stala taková situace, když řeknu takový příklad z běžnosti života. Udělal jsem takovou blbost, udělal jsem, hodil jsem jako by myšku, nějak mě neviděl, jak byl vysoko, rozjel se a prásknul mi do auta jako z boku, takže jsem jako řeknu, byl, Já jsem byl jako viník, způsobil jsem auto nehodu. Uh, než jsme to stihli jako vůbec zareagovat a tohle, tak ten kamion nějak už tím, že samozřejmě ten kamion nebyl jeho, tak zavolal policii a říkám dobrý a úplně v duchu jsem si říkal, no tam je nějaký, to budu dostanu i nějaký bod, uh, aby mi nesebrali řidičák, říkám, teď nevím, jak jsem na tom s bodama, abych ještě nepřišel o řidičák, tak jsem měl takovou obavu, já sám ten řidič pak říkal, možná jsem se ukvapil, mohli jsme to vyřešit sami a to. Během 15 minut, já říkám v pohodě, uh, tak to zatím sepíšeme, až přijedou, vyřešíme to. Během 15 pak minut přijeli polici, uh, policajti, policista s policistkou. Už jenom, jak jsem viděl toho řidiče, toho policistu, protože uh, je několik jako typů, jak žen i mužů. A je jeden typ muže, s kterým, na který já mám alergii a oni na mě. My se fakt nesneseme. A tam je zajímavý. A jenom, jak jsem viděl, že ten policajt má přesně tu pozici, toho muže, tak říkám, tak já jsem, já jsem nahranej. A normálně on vylez z toho auta a teď se rozlídnul jako na tu situaci a začal být tak sprostej, jo, to ani nemůžu říct do kamery, a začal na mě tak být sprostej, že i normálně ta kolegyně do něj bouchala, ať se uklidní, že je ve službě a že takhle se ke mně nemá chovat. Jako ho úplně to vynutilo jít jako po mně a chtěl mě vyloženě sundat. A teď já jsem si říkal, já musím, úplně jsem si říkal, já musím začít brečet. Já musím začít brečet a mluvit v dětech, že ten řidičák prostě potřebuju. Protože on hned, já volám, kry, já volám dopravku a kamaráde tu si porušil. Tohle, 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 to je na sebrání řidičáku. To, to se hotovej normálně. To, to někomu už zavolej, ať pro tebe jede, že to seš jako hotovej. A já říkám, no tak to bych jako úplně nechtěl a to. A, a on říká, no to se hotovej. A úplně jak si to užíval. A teď já jsem říkal, tak já začnu brečet, jo. A teď bylo zajímavé, že to, a to bylo poprvé. to jsem říkal, že začneš brečet. Ne, to jsem si říkal v duchu pro sebe. A já říkám, já to zachráním tím, že začnu brečet, jo. Ne. Říkal jsem, úplně mi to dávalo logiku. Viď. A v ten okamžik jsem poprvé tady od toho propojení jako s tím otcem, najednou jsem slyšel mužský hlas a úplně jsem přesně věděl, že to je ten hlas toho otce. A ten mi řekl, a což bylo jako úplně ve finále hrozně vtipný, řekl, hlavně nebreč. <laughs> A úplně takový, hlavně nebreč. A já říkám, ne, já začnu brečet. Tenkrát jsem taky brečel a myslím si, že mi to docela pomohlo. A on, děti sebrali ten řidičák. Teď ti to nepomohlo. A já říkám, ale zase to nebyl až takový jakoby trest, že se docela ke mně chovali slušně. A on říká, ale byl si bez řidičáku. A říká, prosím tě, hlavně nebreč. Já se o to postarám, nic nedělej. A já normálně říkám, nevěřil jsem tomu, víte, jak to bylo i v ten okamžik uh, jako nový a tak, tak říkám, ne, já začnu brečet a on, nebreč. A já jsem se soustředil, že jsem chtěl vymáčknout ze sebe slzu. A normálně, jak kdybych byl vyplej. Mně to vůbec nešlo, jo. A říkám, no teď uh, úplně, dělej breč. A úplně jsem si mačkal oči, abych, abych z nich něco uh, vypotil, víc. A úplně jsem byl zmražený. A teďka bylo zajímavé, že během pár vteřin to najednou ten policajt, jak kdyby ho to přeplo, Normálně nekecám to, jako kdyby se mu změnila barva očí a on z ničeho nic. No dobře, pokud majitel uh, firmy by netrval na zápisu od policie, jsem ochotnej jako odjet, že bychom jenom vlastně jako by projížděli, vy to nikam nepište, se píšete si to mezi sebou, jestli přijímáte to, že jste vyník, já říkám, jo, tak už všechny papíry stejně máme vyplněný a na všech papírech jsem napsal, že jsem vyník, jo, a, a říkám, kdyby i pojišťovna měla problém, tak už jsem říkal, i majiteli té firmy, že to zaplatím, i uh, ten nárazník, jako, protože ta škoda byla malá, tak říkám, já to zaplatím i hotově, třeba klidně, jo. A on říká, tak jsem ochotnej, odjedu a nebudeme řešit nic, jo. Najednou, jo, teď já jsem měl. a on říká, zavolejte tomu majiteli firmy a. Uh, Teď bylo vtipný, že on to měl nahlásit i odposlech, ten, uh, až řekl, říkal, no hele, tak ty policajty pošlete, jo, pošlete je do určitých míst. A uh, ten policista to slyšel, tak jsem si říkal, ještě ten do toho hodí zase vidle a zase se to vrátí. Tak ten policista se jenom pousmál a odjeli. A teď bylo fascinující, že jsem si říkal, ty zdálo se mi to, nebo co se tady vlastně vůdehrálo. A bylo nádhera toho, že i ten kamionák řekl, tak jestli tady někdo neumí hypnozu, tak vůbec nechápu, co se tady dělo. Prý já jsem se normálně styděl no, i za toho polici. Já jsem se styděl i za toho policajta, jak po vás šel. Tohle by si nemohl, kdyby to tady někdo nahrával, tak ještě se střelí jeho. To, to, co tady předve, to si nemůže přece ve službě tohle dovolit, že takhle po vás jde. A pak najednou jak beránek, jo. Hele, dokončili jsme to, oba jsme normálně těma, on tím kamionem a tím autem normálně jsme odjeli a já po té cestě jel jsem jako rovnou k, k mechanikový svýmu a po cestě uh, pak říkám, co se tam odehrálo. A najednou jsem přesně pochopil ten koncept, protože jak už jsem byl vlastně v té pozici a využití té rodiny života, Jo, to znamená, protože jsem prošel fázema, že stal jsem se členem rodiny života... Skrz to podvědomí se aktivuje, že dokážeš využívat tu svoji pozici v rodině života a ta, jako kdyby se řeklo, ta nejvyšší pozice je, že vlastně využiješ podporu rodiny. To znamená, ten otec, aniž bych já ho žádal, tak on sám přišel, protože už tu cestu skrz to propojení má otevřenou, přišel, protože ono tam je, a v ten okamžik jsem si uvědomil, že ten policista, i když jsme si spolu dvojdomek nekoupili, tak on je vlastně v té rodině života mým bratrem. Takže ten otec jako kdyby mezi nás vstoupil, jo, a jako kdyby mu řekl, uklidni se, přestaň si na něm léčit svými mindráky, jo, a e, nic se nestalo, nikomu se nic nestalo, tak z komára nadělal velblouda jako. A srovnej se. Jo? A najednou, jako kdyby pr, to byl ten efekt, kdy ho to přeplo, jo? kdy vlastně ta síla, jako kdyby se fakt řeklo, ta síla té magie ho přepla, že najednou fakt na to koukal nezaujatě, Jo, a řekl si, že fakt se tam nic nestalo a, a, že tam spíš sami vytváří pak zmatek, jo, protože já jsem i ty věci odklidil ke straně, jo, aby vlastně ta doprava vlastně jezdila a on zastavil uprostřed křižovatky, jo. jo. což jsem mu nechtěl říkat, Hle, ty tady děláš ten bordel, jo, to auto dej aspoň bokem, ať ty auta můžou jezdit, jo. Ale bylo fascinující, že fakt pak odjel a prostě nic se fakt nestalo, jako. A může se stát, že vlastně ty v ten moment toho zásahu toho otce jsi si urovnal stahy se svým bratrem? že od té doby už vlastně nebudeš řešit s těma typama uh, vaše, vaše vztahy nebo váš problém? Ne. To byl určitý typ, který... Uh, ne, jako když bych řekl, kdyby uh, tenhle ten typ, jako jiný úplně konkrétně, musím jsem zase narazil na ně, tak ta alergie tam bude stejně. Myslíš? Jo. Proč mi nechceš odpustit? Já mu jako nemám co odpustit. On je jako členem té rodiny. Já mě ne, to nemáš rád nějakým způsobem. Ne, Něco já, na já, nemáš já je, jako, takhle, já je respektuju, že takový jako jsou. Jo, a já bych jim to... A co na něm nemáš rád? Ne, tam je symbolika jako toho, že to není jako, že já je nemám rád, ale jako kdybych to... Já je respektuju, že ta určitá povaha, něco jako obnáší, nějakým principem se chovají, což já sám osobně nemám rád, ten styl Nebo toho chování. To nějakým to bude. Jo, ale respektuju, jako že tam... A oni mají na mě jako averzi, jo, konkrétně i když třeba jejich partnerky ke mně chodí vlastně jako na terapie hmm. a oni přijdou a to už fakt jenom jako řeknu, je, mě vidí ve dveřích a hned, no jo, jo, a prostě jako by všechno, jo, i když mu něco říkám, a i ta partnerka nebo i třeba jsou tam ještě s někým, jo, i třeba mají tam děti, jo, že mě nevadí při to samotným ty terapii, že tam je víc jako lidí. A i ty děti kejvaj, jak je to neuvěřitelný, jak to sedí na toho otce a ten otec, to je kravina, to je lež. Jo, prostě, protože oni tam mají. Tady bych přesně použil, že oni mají dominantní to ego, mm -hmm. že prostě já znám všechno nejlíp, jo, a, a je by se vlastně jako dotklo, tam je rovina toho, že je by se dotklo, kdyby jim někdo v něčem pomohl. A ještě jiný muž, a ještě třeba mladší nebo takhle. Jo? Proto je to jako rozčiluje. Jo? proto oni to jako nesnesou. Ale já je chápu. Jo, já i třeba dokážu, mám i podobný typ, jako když bych řeknu ve svý blízkosti a musím říct, že našli jsme si konkrétně s tímhle tím jako člověkem cestu, že dokážeme spolu vít, ale říkám, jako na dovolenou bych s ním nejel, jo, ale respektuju ho a přesně já ho symbolicky v té rodině života Beru, že i on součástí života a že má právo, že má tu hodnotu toho života tady být. Protože kdybych jo. se vrátil úplně jako dřív, třeba řeknu před uh, pěti, sedmi lety, tak kdybych mohl taky tyhle ty, všechny typy vypnu. <laughs> jo, že bych řekl, uh, k čemu to je tady. Jo, ale třeba dneska, i když mají tohleto, že pak ve finále i pro ty partnerky, tak v podstatě, jako kdyby řeknu, tak vidím tu hodnotu, že opravdu oni hodnotu mají, protože když jim se zpracuje to, co je vlastně negativně zneužívá, tak oni ve finále jako ten potenciál mají fakt zajímavý, že já bych si s nima rozuměl. Jo, ale fakt je, dřív, je fakt, že dřív bych je normálně suverénně vypnul, veď? Jo, to je to samé. Takže se ten náš vztah už lepší teda tím pádem. Jo, už bych to ho nezház. Máš... <laughs> Jo, už vidím tu symboliku jakoby toho, co i on v sobě nese, že to mám třeba skrz to porozumění. Proto dá se říct, proto vlastně i, dá se říct, mě nepřekvapí tím, jak se třeba zachová ke mně, ale mě se to nedotkne. Jo, protože zase já skrz svoji pozici, tím, čím jsem prošel, kam jsem se dostal, tak skrz to charisma muže jsem nabil vlastně té nedotknutelnosti a mě se toto vlastně nedotkne. I když ten člověk fakt vyluženě po mně jde, tak mě to je jako jedno. Ale proč on po tobě jde? Ty, mu vlastně si způsobem nevadíš. No, tou svojí pozicí ty, ty mu vadí. Ne, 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 to jako vyloženě mu vadím, protože dřív to bylo nastavené, abych přesně, když tam byl tenhle ten typ muže, tak já jsem se automaticky stáhnul. Jo, ta negace zneužívala třeba ten náš vztah k tomu, abych já se těchto těch mužů jako bál, proto, jako kdyby řeknu, jsem na tyhle ty typy muže narážel vždycky při klíčových nějakých situacích. musím říct, že i po té stránce toho muže uh, mě to pomohlo jako dozrávat. Jo, že fakt jako když si ve muže, měl jsem tam teďka ten rok jako tu rovinu toho, že jsem i sám byl chycený v takovém tom chlapci, uh, protože ta uh, moje intuice, ta empatie má nejdominantnější zdroj. Uh, nebo to je vlastně u všech. Uh, nejdominantnější zdrojem toho naslouchání uh, jsou hormony. Proto není náhoda, že ta negativní energie nám nejvíc jde po hormonální stránce. Vem si třeba konkrétně jako i u vás. Jo? Vy jste v průběhu života, dá se říct, že i vy, uh, rychlejší jako vy, dozráváte, dospíváte. Jo, my tam jako často mm, zůstáváme jako ty kluci a i tak jako pak umíráme jako kluci, že jsme furt jako švihlí jako ty děti. Vy jste tam jako vyjdete do té vyzrálosti jako přirozenější, ale vem si, jak to v běžnosti života vlastně funguje, že v okamžiku, kdy vy nabídete určitého věku, opravdu i poznání toho života, toho nadhledu, tak najednou ta negace i skrz to, že vám manipuluje to tělo hormonálně, tak najednou vychodíte na operaci štítný žlázy, vybírají vás na spodek, jo, v podstatě úplně vás to vlastně jako vypne. To znamená, vy pak nemáte jakoby tu sílu, protože tady to odhodlání, ten náboj do toho života nám i podporuje ta sexuální energie a v podstatě vás to jako vypne. Jo, že jste vlastně kus, jako, to zní hrozně, ale jako kus masa. Jo? Proč to tak je? No, aby vy jste to přesně neuplatnili. Jo, aby vy jste byli sami jako rozhozený. Takže tam je fascinující to, že třeba ty pak svým dětem nebo vnoučatům dáš nějakou informaci, aby oni si na to dali pozor, protože ty v průběhu toho života si přitom xkrát nabila hubu, jo, takže tím dáš tu informaci, jenže ty, jak seš v té své pozici vlastně vyplá, tak oni to nerezonují jako vpravdě. řeknou si, no jo. Jako, že ti to, jako kdyby ti to nevěřili pak sami udělají tu kravinu a po jejich letě řeknou, jo, měla si pravdu. Jo, ale zase, oni sami dají tu informaci svým dětem a zase, no jo, rodiče jsou chytrý a udělá tu kravinu taky. Jo, my jsme vlastně, tím, jak jsme chycený v těch iluzích, tak my jsme vlastně teoreticky jako lidstvo jsme nenapravitelní. My děláme furt stejný ty kraviny furt dokola. Ať se mění to, že předtím jsme jezdili na dinosaurech, na mamutech, pak pěšky, jo, teď v autech, tak v podstatě furt energeticky dělá stejný kraviny. To je úplně jedno vlastně, co se mění tou dobou, ale jsme zaciklení v určitém jako kruhu, jo, a právě jsem třeba vděčný za to, že mě přišel vyloženě systém, jak z toho kruhu vystoupit. A je zajímavý, co je... Jak Z toho kruhu vystoupit. Jako klíčový je vypnout se v podstatě z té iluze, mm -hmm. Jo, jít vyloženě. Když nejdřív rozeznáš, v jaký iluzi žije, že? Když jo, to jo. A já to vždycky jako nastíním i třeba. Já jsem byl podporovaný, když to vemu ke svýmu životu, já byl podporovaný do iluze duchovního průvodce, kde, kde tam bylo vlastně ještě i neuznání, proto je i zajímavý, že i když uh, říkám zajímavý informace, jo, a vlastně teoreticky vždycky to sedí na ten život. Jako nezažil jsem, že by mi ten klient při té terapii řekl, to nesedí. Jako. Jo, proto já mám i rád, že oni mi o sobě nic neříkají, já jim to všechno popisuju, jo, aby tam taky bylo vidět, že něco umím. A abych to neopakoval jenom po těch lidech. A, ale i tak třeba se našli lidi, kteří řeknou, je to blbost, je to kravina, nesedí to, vymýšlí si to. Jo, jako kdyby řeknu, jako, a mě se to konkrétně třeba dotklo, teďka se mě to vůbec nedotýká. Jo, protože zase chápu, že nikdo to tak vidět nemusí, někdo by řekl, nedozrál na to, jenže pravdou je, že třeba tam má ten blok k tomu, aby se nikdy z toho neosvobodil, z toho svého nastavení, tak proto vlastně mě vnímá spíš jako parazita, který narušuje jako něco. Jo, někdo i mě vyloženě, jako kdyby se řekl hejtuje, že vlastně měním osud té duše, že do toho bych se hrabat neměl. Ale já to zase beru tak, že kdybych se do toho hrabat neměl, no tak mi to ta energie jako ne, nezdělí, že jo, neřekne. Tak mi do toho nepustí. Jo, protože jsou věci, které, jo, já tam do toho nevstupuju, u toho daného člověka, jako že jak já chci, aby byste žili. Jo, já o vás vlastně nevím nic, jo, ty informace jdou jenom přeze mě, takže je tam zajímavý, že i já třeba u nějaký věci vím, že něco můžu, jakoby, nebo mám odstranit, ale něco ponechat, jenom třeba přesměrovat do jiného tématu, jo, že ten člověk tu vibraci potřebuje, Jo, ale k jinému tématu, proto ta negace to zneužila jako k tématu jinému. Jo, ale v podstatě se modeluje takový ten systém tvý dokonalosti. A třeba pro vypnutí, a tam je zajímavý, já miluji tu pestrost, jak všechno fakt je součástí té jednoty, každá ta daná vibrace, že i třeba k vypnutí té iluze, já vlastně požádám, aby do, tý, do toho rituálu, když bych to nazval rituálem, přizvu vlastně vybrat smrti. A tam je zajímavý, že ta smrti tam klíčová k tomu, že ona v podstatě, protože tam je klíčový zabít tu tvojí vlastně iluzi, když to použiju jako odpojit. takhle. Odpojit. Jo. Ne odpojit, zabít. Tam vyloženě fakt Vymazat. Jo. Tam je vyloženě, jako kdybych řekl v symbolice, že jí to musí, to energie, že jí ne? spálí vlastně jako na prach. Jo. A ty z hmm. toho pak vlastně se zrodíš, hmm. ale v té čisté pravdě sebe. Děkuji, a, to je, a to je neuvěřitelný v podstatě, jak, jak pak ten člověk daný, jak si cítí úplně jinak. Jo, to je, je to fakt zajímavé. A tohle to jako miluju na tom, uh, tohle i s lidma procházet a sledovat. To mě snad asi na tom baví, na té práci nejvíc, Změn, uh, cítit tu změnu. Najednou, jak se to jako otevře, jak tam nabývá ta síla. A cítíš i u toho člověka, jak najednou, aniž by vlastně. Teoreticky konkrétně věděl, kdo je, tak jako kdyby věděl, kdo je. I když to neví přesně, jo, nedám mu třeba nějaký seznam, konkrétně v ten daný okamžik, tak najednou ten člověk jak uh, v sobě nachází tu hodnotu. Proto zase není náhoda, že zase třeba daný člověk furt dokazoval tohle, protože tu hodnotu neměl. Jo? Je, to, je to fakt zajímavý proces jako toho sebepoznání a opravdu to ukotvení do toho, aby jsme byli uživatelem, protože my potřebujeme se vymanit z toho pracovat a hledat se, ale aby jsme byli uživatelem života, aby jsme si to užívali. Protože furt je tam koncept té rodiny. Jo? A ty u dětí, třeba když byly ty děti hlavně jako malí, tak jim taky nebudeš podrážet nohy, aby se naučili líp chodit jo, aby předvídali nějaký, ale prostě, ale jako matku tě naplňuje, když ty děti vidíš, že se smějou, jo, se a vlastně nechceš po nich nic, aby dokazovali, aby prostě byli jenom šťastní. A tenhle ten stejný koncept je i ze strany té pozitivní energie. Jo, a tím, jak my jsme děti života, tak vlastně proto my se z tohohle toho musíme vymanit, jo, aby jsme byli sami sebou a ono je v podstatě ve finále jedno, pak e, ať má situaci v životní e, kdokoliv, jakoukoliv, tak najednou ty začneš vidět, vnímat vlastně to světlo na konci tunelu a vlastně užíváš si to, i když třeba si nevystoupila, jo, samozřejmě tam jsou klíčový, že nějaký situace ještě dojíždějí, že jo, který byly rozjetý na tom starém principu, ale ty už vlastně, jako kdyby řeknu, tam cítíš tu radost, už nepadáš do té bezmocnosti, do té beznaděje. A je... A ještě když bych jako nakousnul, já jsem ho prvotně nazval jako podstavcem fyzického těla. A tam právě mě to i e, podpořilo tu té hry, že my jsme vlastně jako panáček, který je na určitým podstavci. Že to zajímavě ovlivňuje jako tělo, ale není to součástí těla. A já jsem to třeba mě samotného, ten podstavec, co tam ta negativní energie ovlivňovala u mě, je, že já vlastně nemusím jíst, 13 let jsem jako v breteriánství, což jídlo mám jako rád, ono na těch videích, jak jsem byl vyžraný, to taky je vidět, uh, ale v podstatě jako třeba jsem teď ve fázi, že dva měsíce nejím, zhubnu jsem, cítím se skrz to všechno konečně sám sebou, že nejsem ničím by manipulovaný, můžu si to tělo tvořit jak chci ale bylo zajímavé, že mě to třeba dostane do fáze, kde já najednou se jako zprasím, něco si do té huby hodím a najednou se rozjede ten koloběh, že... Pak si to, najednou, jako kdybych to hrozně potřeboval, tak si říkám, no bránit se tomu nebudu, jdu teda proto, jo. Jo, ještě takový vtipný, že třeba jedu po dálnici a teď jedu okolo a řeknu, ne, nedám si to, projedu, ještě podřadím, viď? a přidám a projedu okolo té benzínky a žvu radosti, jak jsem vyhrál nad tím, že nad tou chutí, že jo? a pak v zápětí je další benzínka a už se přistihnu, že dávám blinkr. <laughs> a další chvilka a už to mám v hubě, jo. A pak se to rozjede. A to normálně si člověk řekne, tak seš blbej, jo, když máš konečně ze sebe radost. A najednou tě to z toho vypne, jo, úplně nepochopitelně. Fakt je normálně, kdybych si něco švihnul a najednou tě to vypne a najednou to žvejkáš. Ty to dožvejkáš a teďka v podstatě nechci si strkat ruce do krku, abych to vyhodil, že, jsem, že bych si řekl, že třeba jsem to smět jenom pro tu chuť, Jo, takže tohle to udělat nechci, tak si řeknu, no tak jsi blbej, začnu si to vyčítat, jo? ale tam bylo klíčový, tam je zajímavý, že i e, když je to čerstvá jako informace, tak, se, e, tak jsem ten podstavec procházel jako u sebe, u manželky a u té jedné klientky. A tam je zajímavý, jsem zvědavý, jestli se to potvrdí jako u dalších, u toho podstavce je klíčová vibrace bezmocnosti. To znamená, že i, i s tou klientkou bylo zajímavé, že i čím vším prošla, tak řekla super, život se mi otočil, to nejde říct ani v 360 stupňů, co jsem začala k vám chodit, ale byla určitě ta konkrétní vibrace, která jí vždycky dostane, protože ta konkrétní vibrace v tom podstavci je chycená tou bezmocností, že ty můžeš dělat, co chceš a stejně jako řeknou se přísně, než už vykáš. Jo? Že, to prostě, že mě to vyplo. Tak jsem tomu dal název toho podstavce a začal jsem to měnit právě i včera večer u té klientky. A tam bylo zajímavé, že ten podstavec, že pak jak to konkrétně i u někoho řeším, tak mi přišlo jako hlasem, že to je v podstatě, že to je v podstatě jako osud duše. Tam je zajímavý, že tady do toho záznamu toho podstavce, jak jsem to nejdřív nazval, se nedostane energie matky, země a otce vesmíru. To mě úplně vykolilo, že vlastně proč nám tam energeticky v tom nepomůže, že to je úplně něco... Jako kdybych to nazval, nebo přirovnal i pro posluchače, jako když máš, jak se počítají letopočty od narození Krista, od nuly. Tak jako kdyby tohleto všechno, co bylo to vědomí, podvědomí, nadvědomí, jako kdyby to bylo součást od té nuly. Ale ten podstavec, jako kdyby byl součástí před tou nulou. Jo, něco před tím, jako. Jo? Kam se nedostane ta vibrace vlastně té matky a otce. Bylo to hrozně zajímavý. A přišlo mi tam, že to je vlastně jako osud té duše. A ta negativní energie vlastně zase ö, ovlivnila ten osud té duše. A ka, troufám si říct, že tam je fakt tak cítit, že to podle mýho máme jako všichni v tom osudu, že tam je nějaká konkrétní vibrace, kterou máš chycenou do té bezmocnosti. Ale díky tomu, že i jenom v tomto záznamu ti to drží tu konkrétní vibraci, tak tě to vlastně neotevře ti to na 100%. To znamená, i já skrz to breteriánství, i skrz tu lásku k sobě, všechno, co jsem, čím jsem prošel, tak se cítím tak neuvěřitelně silně a nedotknutelně. Ale když najednou se mi otevřela ta vibrace jakoby toho podstavce, tak jsem najednou cítil, jako kdyby 1% mi vysí v tom podstavci. A tím, že seš jako člověk by řekl, ale máš 99%, ale nemáš 100%. A v okamžiku, kdy jsem si to vypnul, tak od toho včerejška nepřep... nic jsem nežvejknul, jo? Jako, ale i kdybych si něco dal, tak je to ale z takový zvláštní vnitřní čistý svobody, že mě tam vůbec neskočí ta vina. Protože i když jsem něco dal, jako dal jsem si třeba něco zdravýho, tak mi tam automaticky ta vina šla taky, jako kdybych zklamal sám sebe. Jo, ale pak jsem si musel obajovat, říkám, ale dobře, nesežral jsem třeba brambůrky nějaký, jo, nebo nějaký, řeknu, plevel, ale s něcem jako něco, co tělu vyživím, jako že nemusím nikomu dokazovat, že nežeru, jako že přežiju, jako i tady v tom. Jo, ale jakože tam nemám tuhle tu rovinu, ale vždycky mě to šouplo jako by tu vinu. Já říkám, to není možný, ale přesně od toho včerejška cítím, že tohle to mě úplně pustilo. Že najednou je to pryč a najednou to mám přesně jako ucelený. A tam je zajímavý u toho, uh, u toho záznamu, toho osudu té duše, že jsem cítil, že tam, protože jsem tam, já vždycky tady u těch vyšších bloků uh, nemůžu do toho vstoupit jako sám, i když jako nemám vibraci jako člověka, tak nemůžu do toho vstoupit, vždycky tam musíš přizvat nějakou energii. Jo? A tady bylo zajímavé, že jsem tam nemohl přizvat doteďka, co jsem jakoby znal a používám, i ty energie při té práci, jako aby nám pomáhali, nebo aby mě pomohli i upravit to nastavení. Tak to byla úplně jiná uh, vibrace. A no se odkrylo, že tam je jako duchovní průvodce a já ho vnímám jako knihovník. Jako knihovník vlastně duší. A tam to normálně to tam vnímám pod jednou bytostí, který tam norma, jak jsem to procházel s tou ženou, jak jsem tam byl, jako když bych řekl, vtělený do té ženy, tak jsem normálně cítil, jako kdybych se objevil v knihovně. Teď ke mně přišel takový fakt jako symbolicky starý. Mě to normálně skočilo do obrazu, jak uh, byl ten pořád pevnost Boyard, mm -hmm. jak tam byl vždycky mm -hmm. ten znázorněný, jako by ten starý, jo, s tím a tohle, že tam žije tisíce let. A on přistoupil. A já jsem ho vlastně jako by požádal, já ho vlastně musel požádat, jestli může změnit ten záznam dané té duše té ženy. A on normálně, a to bylo neuvěřitelné, co i cítila jakoby ta žena, že on jí jakoby blahopřál v tom, že si se dostala až sem. Jo? A najednou v ten okamžik jsem cítil, a to je přesně ono dostat se až tady do té fáze, to, to, už mi jde už jenom, jak se tím, jak se k tomu myšlenkou jako vracím. Jo. Ta síla by toho, že on to vlastně jako vypne a normálně, jako kdyby si fakt byla úplně čistá a vyplávat všech lekcí a výzev. Najednou, jako kdyby ten, ta symbolika života má pro tebe úplně, jako kdyby si dohrála tu hru. A postavilo tě to, nemůžu i teď jako um, posluchačům říct kámio, protože říkám, fakt je to čerstvý. Přece začneš žít osud svý duše. Přesně tak. S svůj skutečný potenciál, to, co si no. mimo systém, mimo iluzi. No a tam bylo zajímavé, že pak tím rituálem, který on tam jako udělal, jako kdyby ti dal požehnání, ale zase tam je klíčová E, jako vždycky je tam klíčová daná jako ta vibrace, protože ta vibrace je tam jako klíč, který ti to jako odevře. A tady u toho e, se to točilo furt okolo nějaký harmonie, jo, ale tam je vyloženě vibrace, ten klíč je tam stěžení, souznění. A tam totiž bylo cítit, jako kdyby se ta klientka energeticky úplně rozpustila a stala se naprosto vším. Jo, jak někdo třeba popisuje dostat se do takového stavu nula. Jako, jo, dalo by se to vyjádřit různýma směrama. Ale neskutečný jako, o, pocit, že najednou je vším a všechno je jako její. Jo, jako, najednou jako kdyby byla propojená úplně jako se vším. Jo? Jako kdyby vůbec nic v ten daný okamžik i sama, protože ke mně včera přišla, protože si jí právě skrz ten, jako řeknu, ten podstavec něco začalo otvírat, že vnímala přesně to, co se otevřelo, Jo, a nechtěla, nebo zkoušela si to v průběhu, já nevím, dvou dnů zpracovat jako sama, nešlo jí to, tak uh, věděla, že to je něco asi jako těžšího, tak uh, přišla krásně to úplně jako sedlo, že jsem si to v podstatě na ní i vyzkoušel. A, a došli jsme k tady k tomu jakoby poznání, že, uh, že to ovlivňuje ten osud té duše. A tím, jako kdyby to fakt měla završený a došlo tam k tomu souznění, jako kdyby se jak kapka v moři a najednou se stane mořem. Jo, tam je neuvěřitelný, jaký nabyla neuvěřitelně síla, protože ona se stala vším. Hmm. A to je zase symbolika, což beru jako nejvyšší level vlastně té jednoty. Jo, ale my musíme postupně začít od té jednoty sebe. Jo, proto vlastně někdo, když pak řekne, že chodí na nějaký kurzy, propoje se jako s přírodou nebo takhle, já říkám, no to je sice hezký, ale uh, sama se dostřelená na tisíc kousků. Jo? asi nejdřív, než byste se propojovala, já nevím, s muflonem, tak nejdřív se propojte sama se sebou, že jo. Jo, že to je někdy takový jako trošku jako ustřelený, jo. Ale chápu ty lidi, protože cítí třeba tu lásku k té přírodě. A zase, tam je zase manipulace, že oni opravdu třeba mají vyšší dominanci propojenosti s matkou zemí, proto mají stromy. Jo, já třeba těm lidem se nesměju, ono to jako působí komicky, že jsou v parku a v mají strom. jo. Ale respektuje, potřebují to, mít tu lásku a, třeba a konkrétně mají, cítí to tam. Ale zase, vem si tu manipulaci, že objímají ty stromy, místo toho, aby vlastně jako um, cítili tu lásku jako v sobě, nebo pracovali k sobě. Jo? Že zase ten manipulativní prvek, že vlastně pracují na něčem, co je až třeba, co já bych třeba řešil až já nevím, v desáté um, jako úrovně třeba. Jo, že od té první úrovně, aby jsme mohli i dojít k té desátý, tak je potřeba jít nějakým jako tím systémem. Jo? Je to hrozně takový. Um, přeskákaný no, a proto to pak vypadá, že my se furt točíme v kruhu a i když to bohužel vypadá, že třeba je to v něčem lepší, tak je to kolikrát ale lepší v tom, že my jsme se to naučili hlídat. Jo, že víme, kam to třeba směřuje, tak my to stopneme dřív, že to nenecháme do toho zajít, protože už víme, že to tam najíždí nějaký ten systém, tak to ukončíme. Plno lidí to vnímá jako za to, že už konečně mám tu intuici a empatii, že do toho nejdu, jo, ale pak já řekl, a teď jste v tom byla. Jo, říkám, jo, třeba když se to týká partnerství, jo, že třeba nebude už čekat na to, až jí dá ránu, do obličeje, Jo, ale když už na ní začne řvát, tak už e, odchází v tom, že jo, ale říkám, no to je sice hezký, že jste na nějaký ráně, ale prostě furt je tady koncept toho, že furt vás přitahuje tenhle ten typ mužů, že jo? jo. A to je prostě jako, to je špatně. Jo. Takže tam je fakt zajímavý, ale klíčový tam opravdu jsou ty. Uh, ta iluze, prvotně fakt vypnout se z té iluze. Jako dřív jsem třeba 4-5 let zpátky říkal lidem, že třeba stačí takovýto základní nastavení, kde poznají sami sebe, kde jim vlastně dávám i takový manuál života, kde jim napíšu ty silné stránky, co mají v oblasti práce, peněz, zdraví, jo, co tam vlastně jsou jejich silné stránky, co tam potřebují prožívat a čemu se potřebují vyhnout. Tak to v podstatě dneska vnímám na dnešní dobu, je to málo. Dneska, tak jak jsem dřív říkal to základní nastavení, tak dneska vnímám, že je klíčový vypnout se z té iluze. A tím najednou si otvíráme něco, co naše duše vlastně nezažila, protože tam je nádhera a to je úplně učebnicový úplně u všech, že já když jim přesně jako symbolicky zabiju tu iluzi a zrodíme tam tu čistotu, tak jako kdyby řeknu, každý tam čumí jako jak do prázdné místnosti, protože to jako duší neznáme. Jo, tam je zajímavý, že člověk jako se osvobodí od toho a každý by čekal, a teď vběhnu do toho života, ale my tam na to čumíme, uh, protože vůbec nevíme, nechápeme vlastně, o co tam jde, protože to neumíme, nemáme tam vůbec v tom, v té své pravosti, uh, naučený ten návyk, což je i potvrzení, jo, to vždycky říkám i těm lidem, i tenhle ten pocit je pak symbolicky potvrzení k tomu, že jsou konečně vyplístí iluze. Jo, a je zajímavý, že ta iluze nás nejvíc postihuje právě v inkarnacích člověka. Jo? Jako kdyby si měla třeba starou duši 100 milionů let, ale my vylužíme tu dualitu jako takovou a ten vliv té negace Tý manipulace jsme tomu vlastně otevřeli tou vědomou myslí, protože třeba v inkarnacích zvířete, i když jsou tam ty podobnosti, jo, který ale zneužije ta negativní energie právě v té inkarnaci pak člověka, že to přetáhne, jo, z té minulosti, hmm. tak v podstatě o, my to intenzivně prožíváme až v inkarnacích člověka. Čím protože je. ty zvířata mají, jako oni spíš jedou na principu Instinctu. instinktu. my mm -hmm. máme to vědomí, o které jde. No. Kde o to vědomí? No, Nebo vyloženě jako když bych měl rozdělit to... ještě vědomí a mysl, ano. tak vyloženě tam mysl. Jo, je tak fakt, kolikrát úplně, ten byste, Samozřejmě to Ten, ten a za, jako začkuní, který tam hodím. O... No, no. Ano. Ten pocit nebo tu domněnku, že? Proto ono i třeba skrz, já nevím, jak jsou, teď nevím, jestli to řeknu dobře, ta pátá, douda, čtvrtá dohoda, jak se tam říká, přesně nevytvářej domněnky, Tak ona, vždycky říkám ze strany, ona je to eh, hodně ceněná rada, jako děkuju, ale v okamžiku, kdy ten člověk to tam má nastavený, tak v podstatě eh, může si říkat, eh, nevytvářej domněnku, jak chce, ale už jenom, jak si to řekne, tak ji tam stejně vytvořil, <laughs> Jo, že to je fakt jako síla, čím my fakt dokážeme být manipulovaný, jak je to fakt silný, proto jo. se nedivím, že někdo, jako řeknu, tím samozřejmě nechci obhajovat ty lidi, jo, když spáchají nějaký zvěrstvo, ale proto i mě samotného za ty roky to naučilo nesut nikoho. Dokud ty to nemáš, nemůžeš nikoho soudit. Takže ať v televizi vidím, že třeba tam ta hodila novorozence do popelnice, jo, nebo takhle, je to hrozný. Jako opravdu, jako my neseme zodpovědnost za ty svý činy, ale je důležitý nedávat si jako vinu, čím my jsme vlastně manipulovaní, protože pod textem i té negace je, aby my jsme se vlastně zabili sami sebe vlastně, anebo ty druhý těma vinama. Ta vina nás zabíjí. Přesně no. tak. A to je taky nejsilnější nástroj systému, nejsilnější hmm. nástroj iluze. Skrze vinu nás má a drží tady vlastně tisíce no. let. A čili, když to úplně všechno schrneme, já myslím, že jsme vyčerpali docela dost času a myslím, hmm. že diváci už mají úplně zava no. <laughs> To mývají i při těch terapiích. <laughs> no to vůbec ale všechno v pozitivní slova smyslu. Když to teď může všechno schrnout a udělat z toho nějaký výstup, nebo třeba jenom výstup, co, teď jde v stu... co je teď nejdůležitější? Jak na sebe zapracovat, jak to pojmout, aby se to zapracovat. Byli... Bylo právě, já to můžu pojmout, no, jak, když to fakt zapracovat. Můžu... I, I podle jakoby sebe. Jo? Jako když bych řekl, uh, jako čistě podle jako sebe. Pokud uh, já mám systém, kterým dokážu člověka z toho vyvést. Rád bych jakoby nastřelil někomu, nebo samozřejmě, když pracuji s terapeutama, dokážu je taky vést, aby svýma schopnostma uh, pomohli taky. Jo? Ať třeba přepnout se na jiný tý osudový cestě, anebo nějakým způsobem prostě to zpracovat. Ale z mýho, z toho, co já dokážu, je opravdu, jako řeknu, tímto systémem, systematicky toho člověka tady z toho vypnout a dovolit mu prožívat a užívat si kým a čím opravdu se zrodil nebo stvořil. Výborně. Moc ti děkujeme, Martine. Taky děkuju.